Příjemné dobré odpoledne vám všem, kteří jste přišli a zavítali do Nenkovic. Vítám zde místní i přespolní. Jsme si připravili pro vás přehlídku dechových hudeb. Doufám, že počasí vám vyjde, nebudu se tady rozpovídat, na to tady máme jiné a povolanější. Zavítala k nám, což ji tady vítám, paní Petru Polcrovou z Českého rozhlasu Brno, která vás bude provázet celé odpoledne. Já vám přeji příjemný poslech, příjemnou zábavu a někdy příště v Nenkovicích zase. Jo, takže nashledanou. Pěsničkama zdobený, šok ty nikde na světě, takovou krásu nepoznáš. Fialenkou roubený, pěsničkama zdobený, šok ty nikde na světě, takovou krásu nepoznáš. Přivoněj si, přivoněj, třeba k růžím šípovým. Přivoněj si, přivoněj, že rád voňáš dávno vím. Aj ty růže trněné, přidají se k vůni mé. Přivoněj si, přivoněj, pro jiného nevoní. Aj ty růže trněné, přidají se k vůni mé. Přivoněj si, přivoněj, pro jiného nevoní. Rozmarínu voníváš, zajarenka voňavá, cože ty mě v hajku dáš. Vybereš si mě sám, růžičku či tulipán, fialenku chudobku, rozmarínek nasováš. Vybereš si mě sám, růžičku či tulipán, fialenku chudobku, rozmarínek nasováš. Tak, dámy a pánové, krásné dobré odpoledne. Ten úvod asi udělám ve stoje, abyste všichni tady viděli, s kým máte tu čest. Já se omlouvám za svoji kolegyni Marcelu Vandrovou, která tady původně sice měla být, jenže bohužel už nějaký ten týden marodí a je v nemocnici, takže doufám, že vezmete zavděk se mnou, když jsem také z Českého rozhlasu Brno. Moc jsem se sem těšila, protože do kraje vína, zrajícího vína, svítícího sluníčka, úžasných lidí se jezdí skvěle, když pocházím vlastně kousek odsud. Takže na takové slavnosti, jaké je ta dnešní, se vždycky moc těším. Takže 3. ročník festivalu dechových hudeb Pěnčíkovy Nenkovice, myslím si, mohli už oficiálně začít. Je to také vzpomínka na vašeho rodáka, na pana učitele
Leopolda Sehnala, kterému vlastně byla věnována ta vzpomínka ve 14 hodin u školy. Nenkoviankou prošla celá řada muzikantů. Standa Pěnčík hrál na klarinet, ale kromě toho byl také výborný textař, skladatel, hlavně konferenciér, protože tím, že opravdu muzika byla jeho koníček a on znal všechny možné dechové hudby a všechno hudební dění okolo, tak proto měl takový přehled a mohl konferovat různé akce. Byl také zakladatelem, redaktorem Slovácké dechovky, kromě toho byl ředitelem kulturního domu v Hodoníně, takže těch funkcí měl celou řadu. Jinak profesí vlastně vystudoval průmyslovku, věnoval se úplně něčemu jinému, ale ta láska k té hudbě byla tak velká, že samozřejmě přetrvala. Proto také Pěnčíkovi Nenkovice a proto na Standu Pěnčíka, významného rodáka, vzpomínáme. No a já už teď zvu naše milé holčičky, děti z Nenkovic, Silvie Šurínová, Natálie Potěšilová, Aneta Kozáková a Karolína Vlasáková. A tyhle ty šikovné mladé slečny vám teď zaspívají směs lidových písní Nenkovská beseda a potom v jejich podání uslyšíte Valčík, Nebojte sa, maměnko. Pěnčíkovi Nenkovice by se určitě dali nazvat i Sehnalovými Nenkovicemi. Vlastně pan učitel Leopold Sehnal, kterého si u tého výročí jeho narození jste si připomínali vlastně ve škole, tak by měl ze svých žáků určitě obrovskou radost, protože to byl právě on, který je přivedl k lidové hudbě. A Stanislav Pěnčík už nemůže vzdát hold svému učiteli, ale například Milan Leska, rodák ze Stavěšic, přijel z Prahy se svými kamarády, aby zahrál na počest oběma, svému učiteli i kamarádovi. Takže dámy a pánové, přivítejte toto úžasné žesťové kvarteto, které za námi přijelo až z Prahy. A my jsme velice rádi, že je můžeme slyšet právě na těchto slavnostech dechové hudby. Dobré odpoledne!
Motěňané Čejkoviané jsou úplně nová kapela. K uměleckým vedoucím je pan učitel a lidový skladatel Jaroslav Novák. Takže vítejte tady a doufám, že se vám bude dobře hrát. Dechové hudby Hradišťanka je pan inženýr Josef Kerecman. Dobré odpoledne! Pěkná si pěsničko, lúbezňu notu máš, tak jako sluníčko, srdéčka zahříváš, nese sa zahodím, aj blízku Moravu, keď si ťa v Donzíne chlapci zaspívajú, nese sa zahodím, aj blízku Moravu, keď si ťa v Donzíne chlapci zaspívajú. Či mladý, či starý, každý posměvuje, škovránek na poli, sice zanotuje, nejednej frajerce, neseš pozdravení,
ponese sa záhorím. Pekná pesnička. Nese sa záhorím, aj blízko Moravu, keď si ťa cedzine, chlapci zaspívajú. Nesej sa záhorím, aj blízko Moravu, keď si ťa v cedzine, chlapci zaspívajú. Děkujeme. Dechová hudba Hradčovianka. Dobré odpoledne. Takže krásný nedělní podvečer vám přejí Bojané. Bojané vám hrají, civínku je skřivé, pěkné písně znají, oni z nich naše zem. A když dostačí celý sál, není kdo by sám v portě stál. Bojané vám hrají a já si zaspívám. A když roztančí celý sál, není kdo by sám v portě stál. Bojané vám hrají a já si zaspívám. Zahrajte, zahrajte, Bojané, děvčatům
svobodný, že s vámi do rána zůstanem, doma nepovím, až celý stát morka roztančí, přijít si pro mě hned, jen ať se zatočí s námi svět. Zahrajte, zahrajte, bojané, líčka nám zrůžový, že s vámi do rána zůstanem, doma nepovím. Bojanovští starci, než jste budili, že vy jste vládli,